jeden. Maršovi nahráň. To dávajte. Vítaj, kamero. No tak, sa nedelá. Polínku. Lopta! Ivan!
Vlácie, vy by ste tady podali potrebuje podavaču. To vymyslel, chalán. Tento neplatí, že ten byl zdaleka moc. On byl moc daleka, že neplatí.
musí byť. A? Ne, platí, daj. A to píčo, už sme sa lagali. Čiže vy nehrajete? Teda aj Monča dohromady, Jari? Ešte sme nás odjebali. No ja možno by sme nedali, ale v pondeli by ho vylosovali. Aj takto. Takú do štvrtka. Máš aj s rukem? No. No, dobre si to čuť? Ó, fúňme to. To nic není, když hráli baristí, ale s kým to hráli. To bylo se každý dvě minuty, nebo každou minutu se byl balon, balon byl pryč. To byly bomby, buku. Já nevím, hraj se zeptej, hraj je to, hraj to zná. Kupi! Slipy, stačí slipy. Co chceš, no? Stačí slipy. Záleží na, na tebě. Čau. Dneska jsme nedopatrili, jsme nedohodli na očátku. Já jsem pro ně konzila dvě místa v auce. A jsem mi to nepovedala, rozumíš? Lebo jsem už měla dušenky na ně až potom, že oni volali, ani já, že volali, protože máme pro vás dvě místa. Tak my budeme vždycky brát, bo já jsem nám počítala. Tak ne, že by nám volali, že je to jsem jim to povedala, říkala, že jim to povedala, no. To říkali. Ale štíle, řekl, že moje zazvoní tady potom ještě raz, někdy, ale to je ještě. Ne, jak jsem se pýtali, kam ještě můžu znovu, tak už věl, věl, alebo věl, já nevím, to. No, já jsem byl, čím, já jsem to upozdil, já jsem to věl. To ještě to zmohli zavolat? No, tomu to říká, ono to nic nestalo. No na budoucí, aby se... Áno, já jsem byl, možná je pojde kumpanka, víš, lebo oni jdu na to kumpanka, asi ne. Ja to bym powiedział, że to jest
Ale dajte aj nejaký gól! Hraj, ty sám! Ne, to je nejaká slovenská reprezentácia, kurva! Kurti se vidí! Jenom vás bere prachy! Hore! Aj ten. Marek.
Ah, čas jde, bude tady báku. Čau, Miro.